Dobrý večer, noční linka Melany, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, já obětná kurva. Ano, ano. Prosím vás, na jakou adresu to bude? Železná 285 na ulice Větnamská. Já obětná srná kurva, aby měla kudrná ta vlasy. Takže byste chtěl levnou prostitutku s kudrnatými vlasy, je to tak? Ano, a nesmí vidět žena. Vy objednat páse sleva, nudla, paliva. Takovéhle služby vám nemohu poskytnout. Je to tak, že my vám teda pošleme eskort, byla by to jedna nebo více dívek? Jedna, já malou peněz. Já malou psu nemůžu vazit. A jaké služby byste si přál, prosím vás? Aby uměla smazit nudla? A krajet maso. Prosím vás, to asi voláte špatně, my jsme erotická linka. A to, někdo, tyro. Slyšíme se, prosím vás? Au, já mluvím na svoje dcera. Chtěl jsem si u nás objednat nějaké služby, mohu vám ještě nějak pomoci? Jí, počkejte chvilku, dobrý den, sestro Fildy, velký. Ty vole, chápeš, že to je normálně v oběd, on je normálně v krámě a chce objednat čupku, ne? Ty vole, no, fakt. A jsem tady, se? Ano, ano. Takže jednu kudr na tou prostitutku, na tu adresu, co jste mi říkal. Mohla by tam být tak za 30 minut u vás, ale já bych potřeboval vědět, co od té prostitutky čekáte. Krájení masa a smažení nudlí opravdu neposkytujeme. Stasí, aby byla... Srna, velká pusa. Jo, tak to se omlouvám, já se kouknu do databáze, ale takovou asi úplně nenabízíme, tyjo. Aby chutnalo pálivý nudla. Byl rap, možná bych byl nejvíc skejťák, zhubnul 1000 kilo a nebyl takovej plejtvák. Možná bych byl doktor a koupil novej bejvák, ale mám smůlu, dělám hudbu, takže nic nemám. Kdyby nebyl rap, tak bysme nebyli my. Nebylo by ber, to klipy by nebyly. Ty filiny, mydlili piliny, si vylili feliny. Vymysli si rýmy za 2 vteřiny na vaše pipiny. My děláme vlastní rap. Nebyl rap, tak bychom nebyli my. To by znamenalo konec všeho, co jsme dělali. Kdyby nebyla ta hudba, tak to tady nejsem já. Nenarodili bychom se, když tu není muzika. A kdyby nebyl rap, tak se netočí teď svět. To by znamenalo konec všeho, jít si za cílem. Nedělal bych muziku a nedělal bych nic. Spal bych jako ty, ale dělám beaty, když spíš, jo.